Taneční kurzy pro dospělé. Určitě každý z nás má v živé paměti své první taneční kroky v tanečních. Pro někoho je to nedávno, pro někoho dávná historie. Ale najdou se i tací, kteří nechtějí jen vzpomínat, ale chtějí si taneční s veškerou parádou zopakovat. Dámy v krásných toaletách, pánové s motýlky či kravatami a odhodláním něco nového se naučit. Ano, to jsou taneční kurzy pro dospělé, pořádané v Domě kultury Raosko v Mimoni. Skvělou atmosféru, kde se všichni dobře bavili, zachytila naše kamera. A pro vás, milí diváci, to může být inspirace a tip pro příjemně strávený čas. Milí diváci, také jste měli při sledování pořadu Stardance chuť vstoupit na parket a zatančit si. Já takový pocit velké chuti zatančit si mám dnes v Domě kultury Raosko. Probíhají tady taneční kurzy pro dospělé a já mám vedle sebe tanečního mistra, pana Vladimíra Pelce, který kurzy vede a se kterým si dnes budeme povídat před naší kamerou. Pane Pelci, jaká je tady atmosféra na mimoňských kurzech, které se vlastně pořádají mimoni poprvé? No, my vedeme taneční kurzy v České Lípě, jsou to taneční kurzy pro mládež a ty už tam děláme 36 let, tady s kolegyní, s paní Evou Slabou, to je učitelka tance a společenské výchovy. No a pak máme ještě jednu kolegyní, to je učitelka tance a společenské výchovy, paní Věra Tvrdíková, tak tam děláme ty základní kurzy. No a potom jsme rozjeli taneční kurzy pro dospělé, no a mimo ní se to dozvěděli, tak si udělali tady takovou fantastickou partu lidí, no a říkali, že by to zkusili tady taky, tak nás slovili, jestli bychom byli ochotní to tady učit. No a my jsme s tím souhlasili, no byli jsme měli překvapení za prvé tím prostředím, které tady je. To takové to prostředí je vidět málo kde, ani jsme ho nečekali. A co se týká návštěvníků letošních tanečních kurzů pro dospělé, jsou to první kurzy, které se tady vedou, nebo které tady probíhají, tak jsme máme za sebou první lekci, která proběhla minulý týden v pátek, no a my jsme nadmíru spokojeni, jak teda s chováním, s vystupováním na těch tanečníků a potom hlavně, co se naučila, jak jim to jde, je to fantazie. Předu stranou přísun, levá stranou přísun, pravá stranou, přísun od levé zad stranou, přísun. Jakmile bychom tam ty přísuny nedělali, tak potom budeme dělat doprava stranou. Přísun, dotočím, dva. Přísun, dopředu, jo, to bychom to nezvládli. Levá, dva. Tři, pravá, dva. A pozor, zpátky, dva. Odprave, pravá, dva. Tři, levá, dva. Tři, pravá, dva. Pozor, zpátky, dva. Odprave, pravá, dva. Tři, levá, dva. Tři, pravá, dva. A zpátky, od levé, dva. Od pravé. Pane Pelci, je nějaký rozdíl mezi právě dospělými tanečníky a mezi těmi středoškoláky, kteří většinou chodí do tanečních? Já bych řekl, že ano, je. Co se týká teda chování, vystupování, že jo, ty mladí se to teprve učí a ty teprve do toho, jak se teprve vžívají do tohohle toho, protože tam probíráme nejenom tyhle ty tance, ale máme tam i společenskou výchovu, takže se tam vyučuje i společenská výchova, no a děláme tam třeba i stolování, i stolničení, takže tyhle ty věci všechny v těch tanečních kurzech jsou, no a tady u těch dospěláků, to už jsou dospělí lidi, jsou to rozumní lidi, no a ty už se, jak se říká, dokážou dobře bavit, dobře chovat, no a to je to nejlepší, to může být. A my to rádi děláme, rozjeli jsme to a můžu říct, jsme velice spokojeni a rádi se mezi ně chodíme. Ptát se vás, jaký tanec máte nejraději, to je asi těžká otázka, ale přece jenom řeknete, výborně. Ale není to jenom náš tanec, který se nám nejvíce líbí, ale líbí se i právě žákům těch tanečních kurzů pro dospělé a i základních kurzech a je to kubánská čača. To je tanec, který je nejoblíbenější. No a druhý bych řekl potom, ještě bych řekl ještě jive a potom ten anglický vals. Teď dva a od levé vzad, zpátky dva.
tři. Hodně. Před kamerou máme tři krásné dámy tanečnice, které už netrpělivě očekávají, kdy budou vyzvány na parket. Děvčata, jak se vám tančí, jaký je to pocit vrátit se do těch studentských let? No, řekla bych, že úžasný, jsem ráda, že se to tady dalo dohromady a že to tady funguje, je to hrozně příjemný. Budu mít na vás takové holčičí otázky. Koupili jste si nějaké nové šatičky, nové botky? No jistě, teď to přece je důvod koupit si něco nového a využít 6 večerů nádherných. Botičky, šatičky, kabelčičky. Marcelo, co bylo pro tebe takovým největším zážitkem? Jaký to byl tanec? No, asi pravděpodobně vals a ještě navíc jsem se ho zatančila se svým synem, což bylo pro mě opravdu velkým zážitkem, protože taneční už má několik let za sebou a jako opravdu ho tančí dobře, takže jako to se mi moc líbilo. Jako. Děvčata, na závěr otázka pro všechny tři. Tančíte rády? No jasně, no, určitě ano, stoprocentně. S jakými tanci jste začínali na té první lekci? Tak já jsem tady teda nebyla, ale co vím z doslechu, tak to byly ty základní, to znamená vals, polka, valčík. A teď nevím, co ještě. No a to byly tance z té skupiny standardních tanců a my učíme i tance latinskoamerické, no a potom tance národně společenské a národní, no a my už jsme zkusili minulý týden už i jednu taneční novinku, jmenuje se Šimi Šimi, no a tanečníkům se moc líbila, tak jsme se ji naučili úplně celou, no a můžu říct, že se při ní fantasticky baví. No, co z těch latinských tanců jsme se naučili, tak je to jive, tam se učí základní krok, no a už jsme ukázali i kubánskou čaču, kterou budeme dělat dneska. A máme tady jeden z tanečních párů, který se na mě krásně usmívá a velmi se těší, až si společně zatančí. Jak probíhala ta první hodina, to by mě zajímalo, jak jste se shodli v tanci? No, první hodina, my jsme si to oba dost užili, protože jsme spolu ještě vlastně pořádně netancovali a z toho důvodu jsme se přihlásili na tady ten kurz a naučili jsme se dost nových věcí a čekáme, že se jako zároveň i sladíme tady na kurzu. Já jsem se od svých kamarádek dozvěděla, že bylo velmi těžké přemluvit své partnery k tomu, aby šli tančit. Jak to bylo u tebe? No tak naopak, my jsme se rozhodli hned, jak jsme se rozhodli, že ten kurz bude. No. Byl jsi hned pro? No jistě, tak to je potřeba si obnovit nějaké znalosti, které časem odešly. Tančíš rád? Jak kdy? Který tanec je nejoblíbenější, zeptám se nejprve dámy. No tak pro mě asi nejjednodušší a nejoblíbenější tím pádem mazurka. Tu jste, tuším, měli na první lekci? První lekce, no, první lekce. Polka a valčík. Seš dobrým partnerem tanečním? Doufám. Skvělým. Kolik tanců celkem budou umět tanečníci, kteří chodí do těchto kurzů? Máte to spočítáno? Spočítaný to nemáme, ale bude jich hodně. To znamená, že to je vals, valčík, foxtrot, tango, to jsou ty standardní tance, pak polka, čača, jive. A nevím, jestli budeme učit rumbu, to uvidíme, protože tyto kurzy jsou docela krátké. Normálně učíme 10 vyučovacích hodin, tady máme jenom 5, takže to budeme muset trošku přizpůsobit. Pak se učí teda národně společenský, což je mazurka, učí se blues, učí se ty taneční novinky, taky podle toho, kolik se jich stihne, a ještě i country tanec učíme. Taneční učení na vás je takové, že stojíme s partnerkou proti sobě. Pánové, pravá špička je mezi špičkami partnerční bok, pravá špička je mimo. Všimli jste si, že se oplutila mimo. Nejste s partnerkou proti sobě, ale doleva partnerka, ne doleva. A v tomto tanečním držení bys nechal ten
vás nejtanší. No. Tak, všimněte si, že jsme těsně u sebe, to znamená mezi pádem zvířátka. Tak, a tak musíte zatančit celý tanec. Takže mu tančí takový vpřed a podívejte se, že se od sebe nedostane. Stále pánové musíte tam předpočet u sebe. Teda taneční držení byste měli potom tančit i tu otáčku, kterou se smíří na učině. Všimněte si, že jsem stále spravil u sebe. Říkali jste, že jste velmi nadšeni nejen prostředím, ale také skvělou atmosférou tady u nás v Mimoni. Znamená to, kdyby byl zájem o další pokračování kurzu, že do toho půjdete znovu? No já, abych řekl pravdu, tak my jsme se domlouvali s panem Stehlíkem, který má tyto taneční kurzy na starosti, a my jsme se domluvili, že bychom to rozjeli na podzim ještě jednou, když bude zájem. A jak říkal, zájem zatím je, tak to vypadá, že na podzim by se rozjeli opět základní kurzy pro dospělé a potom z těchto dvou kurzů, z těch jarních a z těch podzimních základních kurzů, bychom chtěli potom na příští rok, v roce 2013, na jaře, rozjet pokračovací taneční kurzy pro dospělé, kde by se naučili další tance navíc, plus další taneční figury do jednotlivých tanců, který se neučí právě v těchto základních kurzech. Mně nezbývá, než vám popřát, ať ten tanec tanečníky provází životem, ať je jim ku radosti a ať se vám i dnes hezky tančí. My vám děkujeme taky. Děkujeme.